Došlo mi, že snad každá pravá láska musí začít tragédií. Představoval jsem si to asi takhle. Budu číhat v zatáčce nad poštou. A až pojede od nich z kopce, vrhnu se jí pod kolo a nechám si přejet ruku. Co šílíš? Na silnici ležel připínáček. Já jsem nechtěl, aby spíchla. Součku, co je to za divadlo? No já jsem přinesl spolužačku. Nech si ty výmluvy! Slyšela jsem potlesk a nadšený řev, co jsi sklidil. Ty zkrátka nedáš pokoj, co? Žákovskou. Dělej! Pro pobavení spolužáků pořádá v budově školy lyžařské závody. Ale to... A nechá se obdivovat jako vítěz. Blčková. Ale já... Děkuju. Srazil jsem lyžemi Havránkovou. Hlavu mi prostřelili mluvící poplašné rachejtle. Takhle srazil Šavrda s Kejtem Ségru a od té doby spolu chodí. Táta s mámou spolu začali, když mu v tanečních zmr začala pod patkem prsty. Pravá láska začíná úrazem. Tohle je nejspíš znamení, že patřím k Havránkové.